Ruce vzhůru! To ne sebe. Máme nějaký problém. Tosk mok ter wagas. Andavabo říká, že v těch bednách jsou jeho disruptory. To musí být mailka. V těch bednách nemůžou být disruptory, páč ty jsou zakázaný. To je irelevantní, tak se mrknem, co pak tam je. Poslušte si. Vpřed! Na druhou stranu. Chcete ty disruptory, tak si pro ně moc ne. Tak se předveďte, kdo ty po mě střílíš? Vrtle! Dostaň ty bedny na palubu, hned! Mistoš Tapik! Mohl byste přestat pořád tak huhlat? Paniky, Artu, jsme odkoupeni bandity. S námi je Amen a s námi taky. Cože? Artu? Artu, kam si myslíš, že jedeš? Chceš jít za tím droidem? No, ten alespoň ví, co dělá. Měl by si z něj vzít příklad a zrychlit. Tí zraku čtyři musíme jít! Zívrak jedna stínu. Můžeme zmizet. Mizíme. Je, hle, čovrmá kámoš. Já jsem C3PO a tohle je můj souputník R2D2. Tlumočil jsem pro ministrni Tuvu, když tu nás napadli banditi, jež vypadali jako... Máme společnost. Imperiální droidy. Tří zraku 5, někam ty dva i hned přišroubuj. Jo, jdu na to. Tří zraku 6, tří zraku 3. Vy je hlídejte. Jo, podle rozkazu. Promiňte, pane, ale děláte hroznou chybu. S mým souputníkem jsme ve službách ministrině Tuvy z Notálu. Kanone, můžeš. Teď hned? Když nepotvrdím Vizágovi předání, tak to bylo na nic. Jo, o to jde. Možná bychom ten kšeft s Vizágem teď dělat neměli. Možná bychom ty disruptory měli stáhnout z oběhu. Z imperiálního oběhu jsme je už stáhli. Když jsem tlumočila, došlo mi, že ty té sedmičky měly být prototyp, podle kterého je chtělo Imperium na Lotálu vyrábět. Vidíš, Zebe? Vše v cajku. Ukradli jsme zbraně Imperiu a prodáme je za kredity, které, jak víš, tak zoufale potřebujeme. Třeba od nás koupí i tyhle dva a my vyděláme víc. Dobrý nápad. Star Wars Povstalci. To naše buka neskončí? Premiéra nového dílu v neděli 19. října v 9:30 na Disney Channel.